bylo předtím, než vznikl vesmír? Hm? Tuto otázku si jistě už položil každý z nás. Odpověď je překvapivě prostá. Cituji. Protože počátek času je totožný se vznikem vesmíru, nemá takováto otázka žádný smysl. Pojmy před a po nemají totiž bez existence času smysl. Tímto citátem ruského vědce Izáka Chalatníkova celé téma začneme, Protože nás nebude zajímat, co bylo před takzvaným Velkým třeskem. Zaměříme se na to, co byl velký třesk a co bylo po něm. Velký třesk, Big Bang, je událost, kterou začala existence všeho, co je okolo nás. Všech hvězd, planet, atomů, lidí, zvířat, mm, no všeho. Jak to proběhlo? Představte si nic o obrovské hustotě a teplotě. Já vím, je to složité, ale snažte se uvědomit si, že všechno vzniklo z ničeho. To nic vnímejme jako tečku. Bod, který je velmi malý a nepředstavitelně horký. Prostě jen a jen energie. Stalo se to před 13,8 miliardami let. Energie v jednu jedinou chvíli explodovala a začala se neuvěřitelnou rychlostí rozpínat do všech stran. Během chvilky byly to miliontiny, miliontiny, miliontiny sekundy. A to je hodně malá chvilka. Se vesmír zvětšil do neuvěřitelné velikosti. Představte si golfový míček, který se za tuto krátkou chvíli zvětší do velikosti Země. Hustý co? A hustá byla i zárodečná polévka, ze které vznikaly první neutrony a protony pouhých 10 mikrosekund po vzniku vesmíru. Vše se odehrálo nepředstavitelně rychle a vesmír měl na konci tohoto krátkého období teplotu 100 000 krát větší, než je v jádru slunce. Takže teplo. Ve třech minutách od první exploze začínají vznikat první atomová jádra. Vodíku, hélia a litia. V této fázi vzniku je vesmír v plazmatickém skupenství. Skládá se především skladných atomových jader, záporných elektronů a elektromagnetického záření. Je to období plazmatu. Na konci tohoto období je teplota vesmíru už jen jako na povrchu slunce. Vesmír se stále rozpíná a zároveň chladne. Ale horko je tam furt, myslím, velký. Přibližně 400 tisíc let po zrodu se ve vesmíru odehrává dramatická změna. Volné elektrony vytvořily atomární obaly. Poprvé se tak ve vesmíru objevují atomy, jak je známe dnes. Složené z jádra a obalu. Končí éra plazmatu, končí éra nadvlády záření nad hmotou, končí samotný velký třesk. Plazma se mění v obyčejný plyn a ve vesmíru začíná dominovat látka. Hovoříme o éře látky. Ale na první hvězdy a galaxie si ještě musíme počkat. Ty se objeví až 400 milionů let po vzniku světa. Což je vlastně za chvilku. Rozpínání vesmíru se po jeho vzniku zpomaluje ale asi před sedmi miliardami let se jakoby znovu nadechl a začal se rozpínat zrychleně. Hovoříme o období zrychlené expanze, ve které žijeme i my teď. Vesmír se ale neskládá pouze z látky. Té je dokonce jen pouhých 5%. Zbytek tvoří temná hmota a temná energie. O těchto složkách vesmíru sice víme, v současnosti však zcela ještě neznáme jejich podstatu ani složení. Vědci jsou ale prý všemu nepoznanému na Tak uvidíme. Hvězdy vznikají z oblaků prachu a plynu. Nejprve se začínají vytvářet prvotní zhluky, v jejich středu se zvyšuje hustota a rodí se hvězda. Vlivem zvyšování tlaku a teploty dochází v jejím jádře k zažehnutí termonukleární reakce a hvězda začne zářit. Tímto způsobem vznikla před přibližně malý očko 4,5 miliardami let i nám hvězda nejbližší slunce. V okolí rodicích se hvězd rotuje zbylý plyn a prach. Vytváří se protoplanetární disk. Malá zrnka prachu se na sebe nabalují, nejprve elektrostaticky a mnohem později gravitačně. Vznikají planetezimály, zárodky budoucích planet. Planetezimály se srážejí, zvětšují a ty největší jejich vlastní gravitace sformuje do kulovitého tvaru. Vzniká planeta. Galaxie je seskupení mnoha miliard hvězd, hvězdokup, mlhovin, mezihvězdné hmoty a temné hmoty. Většina známých pozorovaných galaxií má svůj střed, kde se nachází obří černá díra. Naše spirálovitá galaxie se jmenuje Mléčná dráha a má tvár rotačního disku, jehož průměr je 150 tisíc a tloušťka 3 tisíce světelných roků. Počet hvězd v naší galaxii se odhaduje na 250 až 300 miliard. Plus minus. Přesně vám to neřeknu. Ještě vysvětlím pojem světelný rok. Je to jednotka, kterou urazí světlo ve váku, logicky samozřejmě rychlostí světla, za jeden juliánský, čili náš pozemský rok. Sluneční soustava je součástí mléčné dráhy a tvoří 8 planet, 5 trpasličích planet a přes 150 měsíců. Měsíc, který obíhá okolo Země, svým gravitačním působením ovlivňuje přírodní procesy na zemském povrchu. Morský příliv a odliv. To víme, že vznikl pravděpodobně oddělením ze Země díky nárazu obřího tělesa v dobách formování naší planety. Tento náraz způsobil mimo jiné i naklonění zemské osy. Všechny planety obíhají okolo slunce po eliptických drahách. Planety ještě rotují kolem svých os. Většina ve směru oběhu okolo slunce. Jen Venuše a Uran ve směru opačném. Slunce je největším tělesem naší soustavy a zaujímá 99,9% jejich hmotnosti. Celá naše soustava se rozkládá do vzdálenosti přibližně dvou světelných roků. Na její samotné hranici je pásmo komet a ledových zbytků. Komety jsou malá křehká tělesa nepravidelného tvaru, která jsou tvořena směsí pevných částeček a ledu. Krouží asi ve vzdálenosti jednoho světelného roku od naší soustavy. Gravitačním působením, zejména Jupiteru a Saturnu, se dostávají do sluneční soustavy, kde se okolo slunce pohybují po vysoce epileptických, ne, eliptických drahách. Za kometou se táhne ohon plynných a prachových částic, který může být dlouhý až milion kilometrů. Pro zajímavost bych zmínil rok 1910, kdy země prolétla ohonem Halejovy komety. A fiškuntálové spojišťoven si na tomto faktu a strachu lidí, co se to pane bože stane, snažili namastit kapsu. Nestalo se samozřejmě vůbec nic. Protože ohon za kometou je nesmírně řídký. Život hvězdy končí tím, že jí prostě dojde palivo vodík. Gravitace převládne a hvězda se začne smršťovat při současném nárůstu tlaku a teploty v jejím nitru. Pokud však teplota nedosáhne hranice k zažehnutí dalších reakcí, hvězda vyhasne jako červený trpaslík. Pokud je hmotnější, Začne se v centru slučovat helium na těžší prvky, hvězda se nafoukne a stane se červeným obrem nebo veleobrem. Postupně se tak mohou vytvářet stále těžší a těžší prvky, až po železo. Potom obr odhodí své vnější vrstvy a stane se z něho bílý trpaslík. Ještě hmotnější hvězdy explodují, rozmetají vzniklé prvky do okolí a zůstane po nich buď neutronová hvězda nebo černá díra. E která je tak trošku zvláštní, nic z ní neuteče. Dokonce ani světlo. Černá díra nesvítí, ale zahřátá látka z okolí, která je vlivem gravitace přitahována do černé díry extrémně září. A tak jsou černé díry paradoxně, těmi nejsvítivějšími objekty ve vesmíru. Nebudu vás nalévat známou historií a jmény jako Koperník, Galilej, Newton Einstein. Zmíním se však o dvou fenoménech dnešní doby. Edwin Hubble dalekohledem na Mont Wilsonu ve 20. letech 20. století odhalil, že Andromeda není jen mlhovina v mléčné dráze, ale samostatná galaxie. Potom našel další galaxie a zjistil, že se od sebe neustále vzdalují a tento objev ho vlastně posunul k počátku vesmíru. Pokud se tedy od sebe galaxie vzdalují, musí logicky i fungovat je v opačný. A kdybychom se vraceli v čase zpět, jako když přetáčíme obraz videa zpátek, budou se galaxie k sobě přibližovat, až se dostaneme k bodu nula. A bode nula byl velký přes. V současnosti v Evropském středisku jaderného výzkumu CERN v blízkosti Ženevy vědci postavili největší urychlovač na světě. Je v tunelu o obvodu 27 km a urychlená jádra olova do sebe narážejí rychlostí přibližující se rychlosti světla. Při jejich srážce vznikne pralátka, která byla ve vesmíru 10 mikrosekund po jeho vzniku. Vědci si dnes dokáží uměle připravit svůj malý třesk. Obdobu toho velkého, který se kdysi odehrál ve vesmíru. Vesmír je fascinující. A v tomto krátkém videu jsme se snažili ve vás o tohle téma vzbudit zájem. Woody Allen říká, vesmír trvá hodně dlouho, zejména ke konci.